prosím mě, jsem zlatá rybka a teď ti musím splnit tvá tři přání. Kategorie předškoláky a školáky. No, vám, no, takže předškoláci ti malinkatí zůstanou tam, kde jsou, a školáci se zatím postaví tady pěkně do roha a počkáme, budeme hodnotit. Prohlídneme a budeme vybírat. Kdo nechodí do školky, nedostane dárek, se ptáte. Medaile posílí. Teď už máme. Tady je písinka roku. Jo? Tak. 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 Výborné, výborné, tak dostaneme knížky. Tak ještě tam lovíme nějaké medaile, jsem slyšel. Terpa musí být, tak všem, samozřejmě diplom, medaile, tak jako všichni. A všichni, co všichni, kdo chce, může zůstat tady s námi a může s náma tak. Ale nejdu nohy, brankář teda funguje dobře. Brankář je to šulí. Tak, daří se? Ne. Nejde to? Tak jo, a máme výborně. Nekouše. Je to škrtič. To je dobré, dvou mešaní nám předvále. Ale, to má takhle. Vidíte, že to má ze spolu jinačí.